takovýhle hnus jako jo. Si tě nepředváděj se zase tady. Já si předvádím, jsi tady chvilku. Předvádění, když to ty si děláš tady normálně p***, to nemyslíš ne? Vážně. Jako ty řízky si vyhodil? Kam to jako neseš? Tak ty se chováš jako no, tak já se budu jako chovat ty jako p***. To je to nejjednodušší, rozumíš? Jo, ale to je můj protej, jako to jsou takže se co děláš, ty to sypeš? Co mě s tím děláš, jako? To jsou jakoby prachy moje, ne? Tvoje prachy a tohle zase jsou naše prachy. To je moje bázen, moje vyšinutá. No tak, moje... ale se podívej, co děláš ty? To mě tady bude vyhazovat můj protein jako? Jak tvůj protein a naše řízky? Naše řízky? Vaše, já nevím. Jako co? Vaše zákusečky? No ne, samozřejmě. Tady máte zákusečky, vaše. Ty děláš... Jo? Co blázíš, ty psychopate? Ty ničíš vztahy, ničíš věci, to normálně už se přehrál. To je normální. Jako to fakt děláš, že p***. Ničí, co chci, tady to je všechno moje, chápeš to? Moje. Tohle je moc. Není možný tohleto. Není možný. Vypadni mě z baráku, seber se. Ty mě vůbec nevěděj. Ty vůbec nikoho nevěděj. Já jdu sama s takým psychopatem. Seber se, vypadni, chtěli vidět. Prosím tě, pojď se na něj. To nemá vůbec smysl. Ten tě může normálně třeba... Pojď, nebreč, prostě nestojí za to, já tady nebudu. A já se jenom rozhádá. Jedna. Tlustá. Ať už tady nevidím. Kačko! Budem na oběd sami. Pojď. Otec má záchvat. Definitivní. My jsme mu měli v podstatě zavolat záchranku normálně. Tak tohle je moc. Dáme si oběd sami. Ať se tady třeba akorát tady odsaď. Tím.